Tak na táboře mám ráda úplně všechno. Jezdím sem už 7 let, ale hlavně z toho důvodu, že je to tábor pro dospělí. V podstatě takový tábory nevím o žádném jiném, který by se dělal. A pokud se člověk chce vrátit do dětských let a zajezdit si v dospělosti na tábor a zažít ty hry a všechno možné, tak si myslím, že to je úplně skvělé. Prostě parádní hry, parádní kamarádi a angličtina. Já ji potřebuji k práci, takže jsem rád, že si ji můžu jako procvičit. Rád jezdím na tenhle tábor, protože je tam hodně angličtiny a potřebuji trénovat angličtinu a jsou tam super lidi. Mám tady ráda strašně moc věcí. A hlavně je tady super kolektiv, super prostředí, úžasné hry, člověk potká strašně moc nových lidí, může si popovídat o spoustě věcech a naučíš se spoustu věcí nejenom o ostatních, ale i o sobě. Je těžký vybrat jednu aktivitu, ale já jsem osobně hrozně ráda ty angličtiny, protože máte 4 učitele a každý vlastně má tu formu výuky trošku jinou. Má to zaměřené na něco jiného, to znamená, že vy jak vlastně děláte takové kolečko mezi nimi, tak projdete různými způsoby a různými tématy, naučíte se třeba nová slova, nebo si jenom ujasníte to, co už víte, různé fráze a tak. A co měla ráda, tak byly Afterglow, které byly vždycky až večer. A třeba v 9, o půl 10 jsme se sešli a třeba jsme tancovali nebo jsme hráli kickbokský fotbal. No já bych řekl prostě, že to máte zkusit. Aspoň jednou. A jestli se vám to nebude líbit, tak co? Ale slibuju vám, že až tam jednou pojedete, tak už nebudete nikdy chtít odejít. To, že to dělají lidi, kterých poznáte, že je to jejich vášeň a že je to baví, ví, co dělají, baví je, co dělají, to se taky vystřihne. Noc. Bylo to asi přes 20 kilometrů. A bylo to opravdu, že jsme překonávali svoje hranice, měli jsme mokro v botech, měli jsme hlad, byli jsme unavení, ale bylo to úžasný a mám z toho doteď úžasné vzpomínky a prostě kolektiv.